Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu podcastu Fotbal ze Štatlu. Já jsem Ondra. Já jsem Kristián. A dneska zůstaneme v Česku a samozřejmě taky v Brně, protože tak trošku opožděně zareagujeme na vznik nového klubu, dá se říct, nebo nového spojení SK Artis Brno. Říkám trošku se zpožděním, bohužel dřív jsme se k tomu nedostali, neměli jsme možnost. A potom se podíváme taky na baráž, která se odehrála v České lize, protože ta byla letos docela zajímavá, úplně nejzajímavější vlastně ze všech baráží, co se kdy v historii odehrály, takže i tam se na to podíváme. Ale začněme teda Líšní, nebo teď už SK Artis Brno, chvilku se na to asi budeme muset všichni zvykat na ten název, a zvlášť Líšeňáci. Přesně tak. Podíváme se trošku na historii toho samotného klubu. Samozřejmě všichni ví o Líšni, hráli pohár, vyřadili ze Sláviu v roce 2007 a tak. Taky Líšeň bývala oficiální farmou Zbrojovky někdy kolem roku 2011-2012. Taky vlastně v posledních letech do Líšně, vlastně furt chodili do Líšně bývali zbrojováci, co ve Zbrojovce už asi buď nechtěli hrát, nebo nebyli dostatečně dobří. A vesměs ten celý kádr byl poskládaný z bývalých zbrojováků, bývalých Brňáků, co hráli za jakýkoliv tedy klub v Brně. A od listopadu jej koupil právě Igor Fajt. Na to jsme reagovali už právě tehdy, kdy došlo ke koupi. My jsme to reagovali tak třeba 3krát, si myslím. Teď už máme po čtvrtou reakci. A vznikl, vlastně teďka se nedávno přejmenoval Líšeň teda oficiálně na Artis Brno. Líšeňákům se říkalo Marvani, že ano? Tak teďka, jestli jim dále budeme říkat Marvani, nebo jestli už budou nově jenom Artisáci. To nevím, no. To je docela dobrá jako úvaha, protože já si myslím, že oni jako ti fanoušci toho, jako by ti skalní té Líšně, řekněme, si myslím, že pořád si tak nějak budou říkat Marvani. Otázka, jestli si třeba nezaloží nový klub, jo? Ale to jsme se tady už jako bavili o tom hodněkrát, co vlastně, jak na to nahlíží ti fanoušci. Pořád bych rád, strašně jsem pozval nějakého fanouška Líšně a popovídali bychom si tady s ním o tom, protože my na to nemáme prostě názor, protože jsme zbrojováci, že jo, ale budeme se snažit být prostě dneska objektivní a nebudeme, doufám, nějak tady hanit nikoho. Takže to by bylo fajn jako mít ještě nějaký další názor, ale ten teďka nemáme, tak si musíme vystačit s tím, že jsme tady jenom sami. Já bych to jako osobně neviděl až zas tak negativně, nebo já se na to dívám obecně, takže to nedokážu říct jenom negativně, ale umím si prostě představit, že ač teda samozřejmě ti fanoušci přišli o klub, dá se říct do jisté míry, i když Artis se bude snažit navázat na tu tradici, říká se prostě, mají stejný barvy dresů, jo. Igor Fajt v rozhovoru pro web nebo pro YouTube Artisu mluvil, že chtějí, jakože té historie se nechtějí zbavovat, ale otázka, nakolik je to snaha prostě jenom si udržet ty fanoušky Líšně a nakolik je to skutečnost. Jasně, oni na tu historii opravdu navážou, samozřejmě, ale otázka, jak se jí budou moct držet, to si už tak jistý nejsem. A přesně jak jsi říkal, tak navázat na ty tradice, jediný, v čem oni navazují na ty tradice, tak jsou klubové barvy. Mm-hmm. A teďka jako, jestli to je dostačující, aby dostali nějaké fanoušky z Líšně, teďka nově na srbskou, že ano? No přesně, o tom se ještě určitě pobavíme. To bude těžký, no, podle mě, jako kdo teď tam bude fandit tomu Artisu. Igor Fajt má rád PSG, tak věřme, že těch fanoušků bude víc. Ne, samozřejmě PSG teď vyhrálo Ligu mistrů, tak si myslím, že tam nějací fanoušci teďka přibyli, ale víme, jak se to říká tady o těch bohatých klubech Manchester City, PSG, že těch fanoušků prostě moc nemají. Ale myslím si, že tady tohleto sloučení, nebo jak tomu máme říkat, vlastně vznik Artisu může mít i pozitivní vliv, nebo pozitivní dopad, protože na Brno už teď budou tlačit myslím tím na město, 2 kluby, který budou chtít postavit stadion, který mají ambice. A myslím si, že teď bude muset Brno už opravdu jako začít něco dělat, aby ten stadion minimálně začalo po 4. plánovat. Tak stadion se rozhodně plánuje, spíš jde o to tlačit na tu výstavbu stadionu. Rád bych se o tom pobavil, ale to je další povídání snad na několik hodin řešením toho, kde jak vybudovat stadion v Brně, protože řeší se to už přes 20 let a za tu dobu máme tak ty 4 plány možná jenom, no. Máme zatím jenom plány a nevypadá to, že by v dohledné době došlo opravdu ke stavbě nového stadionu.
K čemu taky došlo ještě v Líšni, tak byla fúze rozhodně mládežnických kategorií SK Líšně Brno a Svratky Brno. Tam vznikla teďka nově jedna z největších akademií v České republice, největší na Moravě, která sčítá okolo 600 až 700 dětí ze všech věkových kategorií, což mi jako připadá jako zajímavé s tím, že vlastně Líšeň nemá žádné pořádné zázemí pro tu mládež. Se budou teďka využívat stadion hlavní v Líšni. S tou Svratkou nevím, jak to je, ale obecně vím, že mají docela dobrou mládež, takže tam to jedině pomůže, aspoň v regionu, k tomu, aby vyrůstali tady v Brně dobří fotbalisté. No ale zase otázka, nakolik ty děti, které tam jsou, nebo spíše jejich rodiče, nebo já nevím, kdo to v tomhle věku může ovlivňovat, spíš asi ti rodiče. Mají chuť ten fotbal opravdu hrát na takové úrovni. Jo, protože já nechci nějak zhazovat Svratku nebo Líšeň, jakoby tu jejich bývalou akademii, ale není to prostě nějaká úplně největší značka, kam byste chtěli jít, když chcete hrát fotbal, jakože na velké úrovni, i když ta mládež Svratky je dobrá, jo. Tak nevím, jestli třeba teďka to není trošku nucený pro ně, že najednou budou muset opravdu hrát, jako, nebo se s nima jakoby počítá, dá se říct, do toho projektu, který má velký ambice. No. Tak záleží, jak to tam vezmou v těch menších kategoriích právě i ti trenéři, ale hádám, že na to bude vyvinut docela i velký tlak na to, aby vlastně z té akademie vyrostli kluci hodní právě toho profesionálního fotbalu, ale jak říkáš, no, jestli jako to jsou i ti rodiče, co měli své děti ve Svratce, jestli náhodou nebudou posílat pak někam jinam, nějakých těch horších klubů, že jo, teďka se jako chvástají v Artisu, že mají 600 dětí v mládeži, v akademii, pardon, ale jako třeba po létě tam zbude tak třeba 300 lidí. No to by byl velký odchod teda, ale tak může z toho profitovat Start třeba, jo, to se klidně může stát. Může se to stát, ale jako uvidíme asi za pár měsíců, jak se to vyvine. To jsem taky ještě vyčetl z těch vyjádření vedení Artisu, tak ohledně těch fanoušků, jsem si ještě teďka vzpomněl, tak právě dojde k tomu, že budou cílit obecně na fanoušky v regionu, nejenom tady v Brně, ale obecně jako všude na Jižní Moravě a měli by začít už vlastně hnedka od léta s nějakým marketingem, který bychom měli vidět i po Brně, možná i okolo Brna. No už jsou nějaký billboardy, já už jsem něco zahlídl v Židenicích například, že jo, tak to je kousek od Líšně, ale teda jinak upřímně jsem toho za stolik neviděl, mimo Židenice. A zajímá mě, no, jak to bude vypadat. Doufejme, že to bude vypadat graficky trošku líp než určitý věci, které byly představeny. My jsme se vlastně mohli přesunout už k těm věcem, který mám na mysli. Tak ještě bych chtěl probrat tady majitele, Igora Fajta, kterým jsme se taky bavili, že jo? A něco o něm, pár slov ve zkratce, tak... Spíš tak na připomenutí. Na připomenutí, tak Igor Fajt je miliardář, říká se o něm, že je nejbohatší Brňák a sám o sobě říká, že je brněnský patriot. Tohle o sobě říká často v rozhovorech, na svém tom rozhovoru. A je brněnský patriot, ale koupil Líšeň. A tady asi taková menší ironie, protože Igor Fajt usiloval o koupi zbrojovky Brno. Dvakrát vlastně. Dvakrát, poprvé v roce 2019 a podruhé teďka v roce 2023. Někdy v tom období, přesně nevím, kdy probíhaly jednání. To se mu nepodařilo a záhy pak koupil Líšeň. Tady se dá trošku asi spekulovat o tom, že aspoň tak působí, že tu Líšeň koupil tak jako na truc, no, že mu nevyšla koupě zbrojovky, tak si koupil Líšeň a docela dost může jí napovídat to, jak si v některých věcech rýpl do fanoušku zbrojovky i do zbrojovky samotné. Poprvé jsme to mohli vidět s příchodem Vrby do Líšně, kdy v tom jeho uvítacím videu bylo, jak projíždí kolem Srbské, míjí tam fanoušky zbrojovky a jim zamává a jede dál. A ti fanoušci zbrojovky jsou tam jako v šoku, že nechápou, co se děje.
A teďka mě zajímá, jestli to byli herci, nebo jestli to opravdu byly jako, já si myslím, že asi herci, jo, kdo by asi se asi jako nechal takhle, ale kde vzali to vybavení z fanshopu? To se asi někde půjčili od nějakých známých, tak tady, že v Brně je plno zbrojováků. Asi třeba Fight ještě má doma nějaký zbrojovácký šály nebo dresy. Ale taky v tom rozhovoru taky říkal, že prej na zbrojovce se byl podívat ještě někdy před tím listopadem, ale od té doby tam nebyl. Jako, nevím, co si o tomhle mám myslet. No. Jako brněnský patriot pak koupí líšeň a začne nadávat na zbrojovku. Pak ještě v tom rozhovoru se ke konci zmínil o tom, o rivalitě a říká, že ta rivalita bude mezi pražskou zbrojovkou a brněnským Artisem. Něco v tomhle smyslu, ale rozhodně tam říkal pražská zbrojovka. Jo. Dával to teda do úvozovek zase, aby jsme byli úplně objektivní, ale je to divný. Nevím, jestli je to na truc, jakože teďka se opravdu snaží tu zbrojovku nějak pošpinit, dá se říct, anebo to prostě dělá proto, aby opravdu vznikla ta rivalita, aby se ty dva kluby navzájem neměly rády, což je trošku zvláštní, protože na jednu stranu mají přece spolupracovat s tím stadionem nějakým způsobem, navíc teďka si dělí srbskou, nebo budou si ji dělit, tak jasně nemůžou být asi úplně nejlepší kamarádi, ale zase bych to úplně jako ten vztah bych nějak jako nerozhazoval být Igorem Fajtem. S čím on teda nakonec přišel a vymyslel se svým týmem, se svým managementem, tak vymýšleli název, který je samozřejmě Artis. Podle nich ten název vyplývá vlastně z počátečních písmen těchto slov: ambice, respekt, tým, inspirace a spojení. Že Artis. Už se předtím spekulovalo, že to je spojení slov z angličtiny art is Brno, takže jako umění je Brno, protože Igor Fajt vlastní galerii hnedka před Vaňkovkou, kde vystavuje nějaké umění, sběratelem umění, tak si jako plno lidí i podle mě do dneška myslí, i já si to asi tak trošku částečně myslím, že je to myšleno i tady tímhle směrem, jako oficiálně to vedeno, spojení vlastně těch... mají slov. To na webu, těch 5 slov, ale pokud je to i částečně tak, jak říkáš, tak je to hrozný. Jako je to hrozný, ale zase na druhou stranu je to v podstatě úplně originální název, který ve fotbale vidíš poprvé v životě. Za mě jako je to takový název, na který si časem asi lidi zvyknou, aspoň na to jednu z těch nových věcí. Budou muset, co jim zbývá. Jako. Co se týče toho rebrandingu a přejmenování toho celého klubu, jako ten název Artis, nevím, říkali taky, nebo takhle, mluvilo se o tom, že chtěli vymyslet nějaký název, který si dá dobře skandovat. Takže jako Artis asi se jako bude dát nějak jako dobře skandovat a zase jako název pro ty fanoušky jako Artisák. Nevím, zní to tak trošku divně. To zní hrozně, ale jakože skandovat se to dá, tak je to dvojslabičný, že jo. A co se aspoň o tom, že by byl nějak trošku pozitivní, nedá říct, tak je logo. Protože co si budeme, já nevím, jako to logo se mi vůbec nelíbí. No, to vypadá jako absolutně šíleně. Já jsem se teda jako říkal jsem, že budeme objektivní, ale tady to nejde. Nebo já jsem objektivní pořád a objektivně říkám, že to je hrůza. Mně se to vůbec jako nelíbí. To je strašně zvláštní design. Mně to prostě přišlo jak nějaká značka auta v 80. letech. Jako jo. Jako mi to taky, když jsem to poprvé viděl, tak jsem si říkal, že to snad nemůže být pravda, protože to vypadá jak logo nějaké firmy, co vyrábí nějakou ocel. Jo, to je prostě jako nějaká průmyslová firma. Já jsem si jistý, že Igor Fajt v tomhle taky podniká. A nevím, jestli chtěl jako mít taky částečně jako toho svého průmyslu takhle ve fotbale, ale to logo mi připadá takový, nevím, prostě zvláštní, takový hrozně nefotbalový, že to do toho fotbalového prostředí nepatří takovýhle logo. Jako je tam velký Ačko, jako malý Ačko. No ale takový, jako... já nevím ani to vlastně,
Co on říkal, že to je jako míč, ne? I dokonce částečně to má znázorňovat. Asi jako míč, je tam psáno na těch stránkách, že to je typograficky zajímavě pojato malé písmeno A. Mhm. No zajímavý bezesporu je. Zajímavý, ale jako připadá mi to jako směsice loga PSG, TV Novy a nějak jako slátaný dohromady. A to samotný písmeno A, nevím, jako vypadá to zvláštně, má to připomínat tak jako míč na té tiskové konferenci, tak si taky dělali srandu, že prej to je jako míč, který má překračovat tu brankovou čáru, jo. Já nevím, jako to logo mě osobně se fakt jako nelíbí. A já jsem teda osobně čekal od toho něco víc. Mm-hmm. S tím, že asi jako víme, že Igor Fajt je miliardář a určitě do toho dává velký peníze. Tak už víme, kde se šetřilo, aspoň možná, no. Ne, já jako teďka bez srandy, prostě mě to přijde opravdu, já nemám nic proti jednoduchosti, jo, říká se v jednoduchosti je krása, ale tady ji teda nevidím. Opravdu tady to vypadá, jako by si někdo hrál v malování jenom a úplně prostě jednoduše tam načmáral nějaký áčko, tohle je jako za mě až hodně moc jednoduchý a já teda asi tomuhle moc nikdy na chuť nepřijdu, no. To je asi taky ne a hádám, že líšeňáci nebo marvani se na to budou zvykat asi hodně dlouho, pokud se na to vůbec zvyknou. A tady se zase dostaneme k té reakci těch fanoušků. A jak to vnímají fanoušci? Já jsem si pročítal právě různé komentáře na Facebooku, na Instagramu, co lidi o tom říkají, co si o tom píšou. A jak už jsme asi naznačili, no, tak lidi z toho nejsou nadšení. Hlavně fanoušci Líšně, kterým tímhle v podstatě zemřel ten jejich oblíbený klub, na který chodívali. Samozřejmě fotbal z Líšně se úplně nevytrácí, na tom stadionu bude hrát Bčko Artisu, takže lidi budou mít furt možnost tam nějaká utkání sledovat, ale jako Bčko Artisu bude hrát, že jo, furt tu stejnou soutěž jako Bčko Líčně, takže to je divize. A teda jako nevím, no, jestli jako fanoušci budou rádi. No, na to se asi moc chodit nebude. To bude takový zase asi méně naštěvovaný, ještě jako když to bude, že jo, Artis a nebude to Líšeň. Co se týče taky reakce asi ostatních fanoušků, ostatních lidí, co se zajímají takhle o fotbalové dění, tak ta reakce taky nebyla bůh ví jak jako kladná. Procházel jsem si nějaký komentáře i na Twitteru, tam to teda bylo jako solidní perličky, tam jako si hodně lidi vysmívali tomu a tam jsme se jako město Brno opět dostali vlastně pod terč všem fotbalovým jako fanouškům a tam se nám teda pořádně vysmáli. Snažil jsem se najít nějaký fakt jako kladný komentář k tomu, kdo by tohle fakt podporoval. A musím říct, že jsem nenašel snad jako ani jednoho člověka, který by říkal, že jo, tohle logo se mi líbí, tenhle rebranding se mi strašně líbí. Já jsem jednoho viděl, někde na Instagramu to bylo, jsme si myslím právě tehdy dělali srandu z toho, že to je fake profil Igora Fajta, protože to bylo až jako přehnaně pozitivní. Ale nebo nevím, jestli to bylo na Instagramu, ale někde jsem ho četl. Jako nějaký asi jako povzbuzující komentáře, jo, ale nevyloženě, že by někdo psal, že ale jo. Já jsem četl, že opravdu fakt? Úplně jako logo krásný, nápad skvělý, jo. A tak možná si vím, o čem mluvíš, ale to byla nějaká podle mě fotbalová stránka. Takhle. Nebo možná, no. Že to nebyl jednotlivec vyloženě, který by právě jako takhle opěvoval tu Líšeň a hádám, že asi taky v nadcházející sezóně své místo moc jako fanoušku na tribuně Artis neuvidí. No právě, a k tomu já jsem se chtěl vrátit, protože ono se na Líšni vůbec nefandilo. Tam se chodilo v nějakém počtu v tom, co dovolil ten 2000 stadion v Kučerově ulici, ale prostě nebyli slyšet ti fanoušci vůbec, jo. Jestli křičeli 5 vteřin jakoby za sebou v intervalu 5 vteřin, tak to bylo hodně, jo, a třeba prostě, já nevím, po 20 minutách se ozvali takhle na 5 vteřin. A jedna věc je, aby tam ti lidi chodili,
Ale druhá věc je, aby fandili. Já si nedovedu představit, že když nefandili ani tomu svýmu milovanému klubu, který tímto vlastně jakoby ten fight pohřbil, takže budou fandit tomu Artisu nějak jako opravdu fanaticky. Jak zbrojováci. Já si myslím, že opravdu tam, a zase si teda z toho udělám srandu, se omlouvám, budou muset zaplatit té Katar na mistrovství světa, ty fanoušky, jo? Jako to jo, to bude zajímavý, jestli se opravdu stane, protože my už jsme si jako taky trošku říkali, že to by se asi teoreticky mohlo stát, že by Igor Fajt si opravdu zaplatil nějaký fanoušky, protože jestli bude první zápas Artisu Brno před prázdným stadionem doslova. A jestli tam bude ještě větší ticho, než když se nefandilo ani na zbrojovce za Bartoňka. Ale co jsem tak jako z těch jejich reakcí vypozoroval a vyslechl, tak oni s tímhle asi počítají, že ta návštěvnost bude bídná, protože jako nejsou hloupí, asi jako musí vědět, že když zbrojovka odcházela z Lužánek, kde byly 30 000 návštěvy jako bez problémů a dostali se najednou na Srbskou, kde jako ty návštěvnosti měly problém jako přesáhnout i 5 000 diváků. Jo, teďka vem si nový klub v druhé lize. No, ale tak zase máš opačnou situaci, že nepřechází z Lužánek, ale z 2000 Kučerovy ulice. Tak jako nevím, no, ještě do toho, že tak jako fanoušci byli hlavně místní a teď si mají představit, že mají dojíždět z Líšně až do Králova Pole na Srbskou. To je hrozně daleko a tam nevede přímá linka. Tak jako ten management právě říkal, že se budou snažit vyjednat nějakou linku právě vždycky před tím zápasem, která by měla jako odvést fanoušky z Líšně na Srbskou. A zpátky ideálně. Asi zpátky, ale jako... No nebo týmový autobus prostě, no, jakože fanoušků si je. Ne, ale opravdu, jako to... To si myslím, že to by třeba i mohlo nalákat, jo, že tu cestu máš zadarmo, pravděpodobně. I podle mě to vstupné by muselo být zadarmo, aby tam někoho nalákali, protože Líšeň předtím měla na tom svém stadionu vstupný za nějakých 200 korun, zbrojovka to zlevnila na 120 a jestli zbrojovka teda udrží tu svoji cenovku, těch 120 korun na zápas. No já si myslím, že lehce zdraží teda upřímně, ale... Asi se zdraží, to se asi dá čekat, že jo, s tím, jaký budou ambice, ale jako i tak, jako jestli zdraží třeba na 150 nebo 200 korun. Hlavně teďka jde o to, že ten stadion bude mít na starosti společnost Stares. Od léta bude přebírat štafetu, co se týče údržby stadionu, protože do té doby to měla na starosti zbrojovka. A takhle se vlastně vyřeší líp ten chod toho stadionu. Má to taky zlepšit nějakou tu koordinaci té modernizace srbské, která má proběhnout v příštím roce snad, aby se tam mohla hrát aspoň ta druhá liga. Ale právě to má taky ještě do toho vypomoct s tím pronájmem stadionu Líšni, v Artisu, protože Artis má ten stadion dostat vždycky 48 hodin před utkáním a pak ho mají normálně vyklidit, aby to bylo bez jediného smítka prachu asi, nebo já nevím. A to je teda hodně málo, 48 hodin, a jo, dobrý. Ne minut. Takže je to 2 dny předtím a asi... Jo, tak to je dobrý, jo. Ono jde taky o to, že v létě se má přebarvit srbská do neutrálních barev. No, na to jsem hodně zvědavý, ale jako zase, jaký máš neutrální barvy? Modrá, červená, bílá, ty kluby mají stejné barvy. Ty kluby mají stejné barvy, akorát je tam asi větší důraz, je tam větší důraz u zbrojovky na červenou, jasně. U Artisu na modrou. Jasně. A jako jediný, co tam vidím, tak jako maximálně je, že jako zamalujou ty nějaký zbrojovácký malby, co jsou na tom jako stadionu a možná záchody jako přetřou na bílo asi, nebo já nevím, co si mám pod tím představit. A ještě, co jsem dále vyčetl, tak je, že srbská se nemá využívat už na tréninky, jak pro zbrojovku, tak pro Líšeň. Tak to je docela teda problém, no. Což jako mi přijde zvláštní, že jako tam nebudou trénovat. Aspoň zbrojovka, protože to má být jako hlavní stadion zbrojovky. Tak to Líšni zase dává lepší tréninkový centrum, protože budou mít, nebo teda Artisu, protože budou mít v Líšni ten stadion, že jo, aspoň, ale zbrojovka nemá nic. Oni mají ty hřiště vedle, že jo? No dobře, s těma panelákama. Tak... Jako nevím, podle mě tam ještě něco ujedná, aby tam jako zbrojovka mohla trénovat na tom hřišti, protože mají taky, že jo, mají tam hnedka vedle i posilku.
v tom stanu, který tam vystavěli a že by jako nemohli využívat svůj hlavní trávník, mi připadá jako trošku zvláštní. No tak problém je v tom, že už teďka nebude jejich, nebo jenom jejich. Jako přesně tak. Nevím, jak to mají teda v Miláně, kde že ho hraje ACčko a Inter, ale tam podle mě jako... Tam asi je nějaký tréninkový centrum. Tam jako každý klub podle mě má nějaký velký tréninkový centrum, takže tam by to asi nemuseli tolik řešit. Ale tady jsme v Brně, že jo, tak tady jako tréninkový centrum zatím moc nehrozí. A jak jsme se právě bavili, no, tak jako jde o to, že tak tyhle dva kluby budou tlačit na město, aby zmodernizovali jednak srbskou, aby se tam příští rok mohla hrát už první liga. A jednak taky, aby tlačili na nový stadion. Že ten je ještě víc teda potřeba. Hlavně na ty dva kluby, protože srbská nemá absolutně jako zázemí. Tam nic není. A jedná se právě o té modernizaci s tím, že se zbourá severní tribuna na stadionu, zbourá se ta hlavní tribuna s těmi VIPčkama a vystaví se tam nová, taková jako elková tribuna, asi s větší kapacitou, blíž k hřišti, ale zase jako kdy to bude, jak to bude, jako ta stavba by měla asi probíhat za chodu, že by jako v průběhu normálně, že by se měly hrát zápasy a do toho by se tam mělo stavět. Ti spadne balon na jeřáb tam někam a bude problém. A bude, no. Tak jako, ale vím, že i podobnou situaci budou mít na Bohemce, kde taky plánují postavit nový stadion. Tam teďka v létě posunou celý trávník trošku někam nahoru, aby ta středová čára byla uprostřed té tribuny a pak se má nějak začít stavět, jo. Takže jako tam to bude zajímavý. A jak to bude u nás, no? Co jsme ještě tak jako taky naznačili, tak byla ta rivalita. A oba dva kluby se k tomu vyjádřili, překvapivě hlavně ze strany jako Artisu, kde to vedení říká, že chcou konkurovat zbrojovce spíš na té sportovní stránce, na hřišti, než jako konkurovat někde asi jako mezi fanoušky, protože tam asi přišli na to, že zbrojováky asi nepřenesou na stranu Artisu a budou cílit jako v širším směru na ty fanoušky. Říkají, že tady na Jižní Moravě máš 1,3 milionu obyvatel, takže se tady určitě najdou nějací fanoušci, co budou fandit Artisu, ale že to nechcou jako přinést do tady tohohle jako do tohohle směru, tu rivalitu. Podobně se vyjádřoval i Martin Jiránek teďka nedávno v rozhovoru, že doufá v rivalitu pouze na hřišti a že věří v to, že Líšeň nebude házet klacky pod nohy, jak budou mít na starosti ten stadion na srbské a nebudou vlastně dělat žádný problémy na tom. A teďka jak to bude doopravdy, že ano? No tak ti fanoušci nebudou hned prostě. A víme, jak je to na Jižní Moravě, jak je to obecně v celé republice, že týmy fandí Spartě, lidi fandí, týmy moc ne, fandí Spartě, fandí Slávy, fandí Plzni třeba, jo, ale zkrátka nejvíc samozřejmě táhnou S, jo, pražský S, tak. Bacha na to. Takže jako bude těžký jak pro zbrojovku, tak pro ten Artis. Zbrojovka samozřejmě má nějakou svoji základnu, ale taky si myslím, že by to mělo být lepší. Jo? Když si srovnáme éru za Lužánkama, tak je to prostě málo. Takže to chvilku bude trvat a jako velký faktor bude ta liga, že jo? Kdo to urve dřív a tak dále. No. Ale jako přesně jak jsi říkal, ono jde o to, že lidi tam asi chodit budou, ale fandit se na tom Artisu nebude a hodně dlouho se na tom Artisu podle mě fandit nebude. Tam jako seš tady v Brně, tady jako fakt jako každý, hlavně kdo zažil ty Lužánky, tak fandí zbrojovce. I když nechodí na srbskou, tak bude dál podle mě fandit zbrojovce. Na ten Artis si možná zajde, protože uvidí, třeba budou hrát první ligu někdy za 2 roky možná, nebo možná příští rok. Uvidíme. Ze zajímavosti prostě. Ze zajímavosti, přesně tak. Ale jako aby tam chodili na každý zápas, do kotle ještě k tomu. No tak ono možná ani nebude kam do kotle, tam ten kotel nebude pravděpodobně, pokud opravdu nebude zaplacený. Já to říkám zcela vážně, to se prostě může stát, jo. Což je asi nejpravděpodobnější, že se asi opravdu stane, že možná ne teďka, možná ne letos, ale za pár let, pokud se fakt dostanou do ligy. A uvidí, že opravdu nikdo nefandí ani přesto.
a uvidí, že prostě i v Boleslavi bude větší kotel, tak to už bude fakt něco. Já jsem tady měl ještě jednu věc, už jsme se k tomu nějak nedostali. Mě to hrozně zaujalo, ještě když se vrátím teda k Fightovi a k tomu jeho rozhovoru na YouTube, tak mě zaujala otázka, co byste v tom půlroce udělal jinak, se ho zeptal. A on odpověděl, že by se víc zamyslel nad volbou trenéra. To mě teda jako docela postavilo na nohy, se přiznám, protože to nebylo úplně pěkný. A teď nevím, jak to myslel vlastně, jestli myslel Vrbu, nebo jestli myslel Valachoviče po druhé. No i když to myslel jakkoliv, tak podle mě to, jak říkáš, prostě nehezký. Tam je to R v tom Artisu znamená i respekt. A ten respekt jsme podle mě od Igora Fighta zatím nějak moc neviděli. Z toho jeho vyjádřování, zase zmiňoval jeho pražskou zbrojovku, trenéra. Jako to se mně fakt nelíbilo, jako to s tím trenérem, ať už to myslel opravdu jakkoliv. Nevím, jestli to myslel s tím, že jestli teda Vrba má údajně nějaké ty zdravotní problémy, že je neviděl, nebo že prostě se o tom nějak nedozvěděl, nebo jestli o tom Valachovičovi, což by teda za mě bylo možná ještě horší, jakože vlastně, že mu dal vlastně ještě jako šanci, to takhle jako vyznívá. No uvidíme, co pod Jiřím Chytrým, no. Ale tohleto vyjádření se mně opravdu moc nelíbilo a doufám, že to teďka teda půjde trošku líp, no, aby už takovýhle slova jsme neslyšeli. A když se tak zhrneme, tak můžeme ještě trošku zapřemýšlet nad tím, jak ten Artis může vypadat v té příští sezóně i v následujících letech. Co asi od toho můžeme očekávat? No, mě zajímají hodně přestupy, logicky, protože kdo půjde do Artisu, nevím, zatím se jakože až za stolik, nebo spekuluje se o hodně hráčích, ale zatím jako nikdo nebyl představený. Kdo tam taky zůstane z těch, co tam byli v Líšni teď? Taky velká otázka. V tom rozhovoru zase říkal Fight, že preferuje takový klišé, prostě kombinaci zkušenosti a zdravýho mládí. Jo? To říkají ale úplně všichni, takže vlastně nevím, co si pod tím mám představit. Zatím to na tu kombinaci úplně nevypadalo podle zimního přestupáku, tam to vypadalo spíš na kombinaci zkušenosti a stáří. Ale nevím, jak to může vypadat teď v létě. Ale jako jestli půjdou podobnou cestou, jako šli v zimě, s tím, že prostě budou brát tady s prominutím důchodce, kteří už třeba toho tolik neuhrají nebo neuběhají, nebo co já vím. Jo, zkušenosti jsou dobrý, ale musí jich být jako s mírou, že jo? Nemůže to být, že bude každému hráčovi na hřišti přes 32 let, nebo 35 třeba. Tak jako to je jednak, že jo, a hlavně ono jde o to, když tam jako přijdou hráči v takovémhle věku, tak si řeknou, že jo, tak jako jdu si semka na rok zakopat, třeba vykopu tu ligu a dostanu nějaký peníze navíc, jo. A taky jde o to, že půjde o to sehnat ty hráče za nějaké velké peníze, protože ta konkurence bude velká a i v té druhé lize, a i z té první ligy, protože tam Fight naznačoval, že chce přivést hráče z první ligy, ale jako pochybuju, že někdo jako odmítne prvoligový klub, aby šel do Artisu, jo. Tak zase z hlediska peněz si myslím, že by to jako mohlo být řešení, jo, pro ty hráče. Otázka, který prvoligový hráče bude brát. Jestli bude brát prvoligový hráče, jako jsme brali prostě pod Bartoňkem, kteří si nezahráli v té první lize, no tak dobře, tak ti asi neodmítnou. Ať už jakkoliv, jo, ať už tak nebo tak. Ale jestli tam bude prvoligový hráč, který hraje a který ten Artis upřednostní, no tak proč ne, že jo? Já bych ho vzal taky. Ale otázka je, jestli se takovýhle hráči najdou. Jako říkám si teoreticky, z těch mladých hráčů by asi jako mohli sehnat někoho, pokud mu fakt nabídnou hodně peněz. No a hlavně pokud zaplatí za ně hodně peněz tomu klubu, protože mladýho hráče v první lize se fakt ty kluby nebudou chtít zbavit, zvlášť když to budou třeba, já nevím, nějaký Teplice, jo. Tak to je jasný, tak Teplice mají teďka novýho majitele, tak ti taky půjdou do nové ligy s hodně vysokými ambicemi. A jako uvidíme teda, co bude s Artisem. Já teda očekávám na přestupáku od nich asi, že budou sbírat právě takový ty odpadlíky z první ligy, hlavně ty starší, kteří se nikam nevejdou do toho žádného klubu a bude pro ně těžké si najít nějaké to nové angažma. A pokud se nevyberou třeba zbrojovku,
a vyberou si právě Artis, tak to bude na úkor asi vyššího peněžního obnosu. A to si asi můžeme nechat potom nějaký příští díl, který můžeme natočit někdy před začátkem nové sezóny, kdy bude zhruba po přestupech, uvidíme, jak ty týmy na tom budou, jak Zbrojovka, tak Artis. A jdeme se podívat teda na další téma, který nás dneska čeká a který jsme chtěli probrat, a to je baráž. Baráž o první ligu, jelikož letos, možná jsem to i říkal tady někdy v nějakém díle, ale já jsem to říkal, my jsme se o tom bavili, že prostě letos ta baráž byla nejhratelnější. Viděli jsme to i v těch zápasech, těch dvojzápasech teda, hlavně u toho Vyškovu s Duklou, kdy první zápas skončil remízou 0-0 v Drnovicích. To jsem si říkal, že teda wow, to by Vyškov teda fakt mohl postoupit do první ligy. Ten první zápas teda Pardubic s Chrudimí nevypadal moc dobře pro Chrudim, prohra 2-0, ale tam se to asi dalo čekat, že ta Chrudim jako asi ten gól ani možná nedá v tom prvním zápase rozhodně. Tak dali ho v 10, nebo proti 10. Dali ho potom v druhém zápase proti 10 a stali se tak historicky prvním týmem, druholigovým týmem, co vyhrál baráž. Barážový zápas, ne jako tu sérii nebo dvojzápas. Baráž ne, ale barážový zápas. Vyhráli ho teda 1-0, což jim nestačilo ani na to, aby šli do prodloužení. A tady vlastně Chrudim skončila možná jako i docela zaslouženě za to, co předvedli za celou tu sezonu druhé lize. Hlavně na podzim určitě, no. To je jako velký respekt do Chrudimi a i co tam dělají. Já myslím, že jako pěkná jízda, jako že to je sezóna, na které můžou stavit. Otázka, co za rok Chrudim, jo, to samozřejmě nevíme, budou hrát teda v Pardubicích, to je jediný, tak co tak nějak víme, ale jestli se s ní bude jako dát počítat zase na ty přední pozice nebo ne. Tak uvidíme, co hráči, kdo zůstane v Chrudimi. Právě, kdo je vykoupí, jo. Já jsem třeba naopak tomu Vyškovu už nevěřil v tom druhém zápase. Jsem si říkal, doma remizovali, tak venku je ta Dukla jakoby porazí. Jo? Což se teda stalo nakonec, ale až po penaltách, což teda mě tak trošku vyděsilo, protože zase, když to vezmu jako z pohledu fanouška Zbrojovky, tak jsme chtěli tu druhou ligu co nejjednodušší příští rok, že? Aby jsme tam neměli tu Duklu nebo Pardubice. Nakonec se teda Dukla udržela, Kuba Řezníček dával tu rozhodující penaltu, takže aspoň já jsem mu to hrozně přál, jako si vem, kdyby zase spadl. Prostě to by už opravdu, nevím, já už bych asi ukončil kariéru potom. Já jsem mu to taky přál, ať to zvládne teda. Protože, že jo, v tom zápase se Zbrojovkou, když Zbrojovka hrála proti Pardubicím, tak nedal 2 penalty za sebou. A sestoupil se Zbrojovkou. A teďka jako nedal další penaltu a sestoupil s Duklou, to by bylo hrozný. A tak naštěstí pro Řezňu a naštěstí pro Duklu se udrželi. Vyškov teda končí oficiálně tím pádem, tímhle zápasem, což bylo už jasné několik týdnů nazpátek a znamená to, že do druhé ligy taky postoupí Příbram, teda zaujme místo Vyškova. A přebere vlastně jakoby jejich skladbu týmu. Zase v jakém rozsahu, to asi uvidíme taky přes léto. Jan Kamíník bude trénovat do Slovácka. To rozhodně zaslouží to angažmá ve Slovácku po tom, co předvedl za poslední 3-4 roky, nevím přesně jak dlouho tam je ve Vyškovu, ale jako poslední 3 roky hrát baráž za sebou, to je fakt jako neskutečný. Jako Vyškov konečně dal ten svůj první gól za těch 6 zápasů, co odehrál v baráži. To je pravda, no. Ale jako mohli jsme teoreticky vidět postup Příbramy ze 3. do 1. ligy. To by bylo šílený, jako, ale teda. Jako asi plno fanoušků by nebylo rádo za tu Příbram vidět v 1. lize. Ale tak jako uvidíme, co ještě předvedou ve 2. lize. Já jsem tady ještě dal takovou otázku, co si myslíme o aktuálním formátu baráže. Jak to vnímáš konkrétně ty, pak se přidám já. A jestli bys rád viděl nějaké změny v baráži nebo ne? Já si myslím, že tahle baráž dává smysl. Rozhodně víc třeba než v hokejové extralize. Jo, že tady prostě máš toho jednoho sestupujícího, jednoho postupujícího a klidně bych nebyl proti, kdyby v té baráži byl jenom druhý a předposlední. Jakoby. Kdyby to byl jenom jeden dvojzápas.
s tím, že prostě ten třetí by měl smůlu. Ale za mě ten formát jako není v tomhle tomu špatný. Mně se nelíbí nadstavba, mně se nelíbí hlavně to playoff uprostřed, který je úplně o ničem teďka už. A jako nejsem fanoušek nadstavby, ale s baráží nemám problém a nemám s ní problém ani jakoby co se týče druhé ligy, ani co se týče první ligy. Mm-hmm. Jasný, ale když se vezmeme třeba postupně, tak ty fotbalové kluby vykupují pomalu miliardáři, takže těch kvalitních klubů tam bude postupně víc a víc. Že jo? Vezmeme si ještě teďka Artis, uvidíme, co ta Příbram, jak to tam povedou. Z druhé ligy býval Vyškov, že jo, ale tak jako to teďka padá. Tak asi ještě Chrudím má ambice, Prostějov má ambice, Opava má ambice. Uvidíme, třeba někdy v budoucnu někdo koupí, hlavně třeba tu Opavu a zase přivedou do první ligy Slezské derby. To budou mít teda pořádný grády. Ale jako jde o to, že ten český fotbal jde pomalu nahoru a nahoru. V první lize máme přesně 16 týmů, že ano. Vím, že jednou dobou bylo taky 18 týmů nějak, a to bylo podle nějaký ten covidový rok, nevím, jestli to bylo právě na tu 1-2 sezóny nějak tak, nebo jestli i předtím to bylo na chvilku, no. Ale jestli bychom třeba v budoucnu mohli taky vidět zase ten formát, že by se vrátilo 18 týmů do ligy. To si nemyslím. Myslíš si, že to není potřeba, jo? Že kdyby byly jako fakt takovýhle velkokluby se zbrojovkou... Momentálně to potřeba není určitě. Tam si Budějovice, ty tam nemají co dělat v televizi. Budějovice samozřejmě, že ne, ale máme tam, že jo, Duklu, která má nového majitele, jasně, Bohemka, ta taky teďka jede, ti budou stavit nový stadion, tam se taky nahrnou lidi, pak Zlín plánuje taky částečnou modernizaci a zvětšení stadionu a Zbrojovka, která hraje aktuálně druhou ligu, jo. Teďka, když si vezmeš i ty týmy, co hrajou v první lize, tak jako valná většina z nich tam patří. Jo. Můžeme jako spekulovat třeba jako o Boleslavi, kde jako herně ten tým, jako ten klub do toho patří, ale co se týče fanouškovské stránky, tak jako Boleslavi moc těch lidí na fotbal nechodí. Tak to máš stejně jak s Libercem, no. Jako tam taky nikdo nechodí. Ale ti mají toho novýho majitele, mají tam Kaňu. Ale... Tam se to snaží nějak trošku pozvednout, že jo, je tam furt Karvina, Až na ten Jablonec je takový, taky tam málo chodí lidí. Ale tak si zase herně teda jako překvapili. Jako herně jo, ale já se snažím spíš bavit o tom, kdo může být atraktivní pro ty fanoušky, aby ta liga z toho měla právě peníze, co se týče těch sledovacích práv. Tak já ti to řeknu takhle, dokud nebudou pořádný stadiony, tak jako polovina ligy tam nemá co dělat. Tak to je jasný, no. Jde o ty stadiony. To jsem možná ještě i přehnal, já bych možná ještě řekl, že víc jak polovina. No, jako kdo má pořádný stadion v lize? Takže vezmeme tak Slavia, Plzeň, Sparta, Baník, takové jako mají aspoň velký stadion, moderní, jako relativně. Hradec má krásný stadion, Olomouc má pěkný stadion, ne moderní, ale pěkný. Bohemka bude mít nový stadion. To ještě nepočítáme. Teplice mají velký stadion, ale ten taky chce modernizaci. Pardubice mají nový stadion, ale to je prostě malý. A Slovácko má taky relativně jako takový útulný malý stadion a na své poměry bych řekl, že skvělý fakt. Tam ještě, že hráli tam tu konferenční ligu, takže tam je to v pohodě. Liberec má taky asi jako ne úplně moderní stadion, ale na ty standardy to sedí. No, já bych řekl, že tak polovina ligy, no. Je to tak polovina té ligy, jak říkáš, co má asi dostatečně vyhovující stadion na to, aby se tam hrála ta liga, aby tam fanoušci došli, zbytek. Aby se tam cítili dobře hlavně, to je důležitý, jo. No, tak to nevím, jestli se jako cítí i na té polovině dobře, no to je. Pravda, no. To je trošku jako problém. Ne, ale aby ten stadion neodpůzoval, jako jo, prostě, že když to bude někde nějakým polorozpadlým stadionu, tak... Typu Srbská, že jo? No tak... dobře, tak Srbsko a ještě dobrý, jo, třeba. Srbská není ani dobrý, Srbská je naprostá katastrofa, jo. To si jenom my nalháváme, protože to je u nás v Brně a doufáme, že to není tak hrozný, jak to doopravdy je. Možná máš pravdu, no. Jako Srbská je fakt jako hrozný stadion, já se divím, že to ještě nezbourali. To jako podle mě i by bylo lepší zrenovovat tribuny za Lužánkami a i tam jako by to bylo podle mě lepší, aspoň co se týče té historicity a toho genius loci, protože ta srbská
Tam na tom není fakt jako nic co chválit. Maximálně tu střechu, přes kterou neprotýká, neprší tím pádem na tebe. No. No a ty se teda ještě nevyjádřil k tomu formátu baráže? Právě jsem se snažil jako naznačit tady tohle, že mě by se asi jako postupem času líbilo, když se ta liga bude zkvalitňovat, že bychom mohli vidět spíš třeba, že ve druhé lize by mohlo první postupovat a pak tam třeba udělat, nevím, jako nějakou třeba baráž, jo, ne baráž, jako playoff třeba o tu baráž, o ten postup, typu, jak je třeba v La Lize 2 nebo v Championship, jo, prostě něco takového podobného taky udělat, jako bylo by to zajímavý. A s kým by hrál ten vítěz? Tak to buď udělat, že by buď jako sám postoupil, jak v Championship, anebo by hrál se třetím týmem první ligy. Mhm. Jo, to by byl takový jakoby mix toho, ty aktuální baráže s baráží extraligovou, kde ten tým musí projít přes celkový playoff a pak ještě hraje další zápas s týmem z nejvyšší ligy. To by podle mě bylo zbytečně dlouhý. Já vím, ale jakože pak by se zkvalitnila ta první liga, pak by to asi z toho stávala víc a víc uzavřená soutěž a hlavně, co já nechci, aby se stalo něco, co se stalo s extraligou. Jo, no prostě... právě, no, jakože reálně, aby někdo měl šanci z té druhé ligy na postup, aby tam byly i v té druhé lize kvalitní týmy, který můžou postoupit, si myslím, že je lepší, než kdyby jsme tu ligu rozšířili, měli jsme tam 18 týmů a prostě ve druhé lize zůstaly týmy jako Opava a hráli o čelo třeba. Jo. A hlavně jako taky před 10 lety ta baráž vůbec nebyla a šlo o to, že poslední 2 týmy tak rovnou padali do druhé ligy. No, nebo to udělat takhle, no, taky možnost. Jo, to vlastně byla situace taky Baníku v tom roce 2017, kdy skončili druzí, ale postoupili do první ligy zpátky, potom to spadli. A asi jako záleží, no, jestli mít tam 2 kluby, co se snaží o tu baráž, i když ví, že tu baráž prostě nejsou schopní zvládnout. Jo, možná příští rok se to zláme nějak, ale pokud se to i příští rok nezláme, tak já pochybuju, že by fakt jako někdo, že by byl nějaký klub v druhé lize, co by dokázal prolomit tu baráž. Mm-hmm. No, příští rok to bude jako velký test, no, tady té baráže. Jestli někdo postoupí, tak to asi má smysl, ale jestli fakt ani příští rok nikdo nepostoupí, jak říkáš, tak to bude skoro už zbytečný, no, potom ta baráž. Já očekávám osobně teda v tom příštím roce, že baráž bude rozhodně na 100% hrát nějaký tým z Brna. Ať už je to Zbrojovka, ať už je to Artis. Mm-hmm. Jo, 100% někdo z těchto 2 bude hrát tu baráž. A pokud ten tým tu baráž nezvládne, tak já jako ztrácím naděje v tom, že by nějaký tým byl schopný jako tu baráž urvat. Jo. Ale letos to bylo vyrovnaný, já si myslím, že tam ta šance je. Jo, když tam prostě budou týmy jako Pardubice nebo Dukla, nebo kdo tam může příští rok Zlín třeba, jo, zabřednout, tak proč ne? Myslím, že hratelný by to být mohlo. Přesně tak a taky uvidíme, co udělají ty peníze, že v lize. Kam ty týmy posunou, protože teďka dostávají mnohem víc peněz, než to bylo předtím. Ale to asi necháme na příště. A necháme to na nějaký čas, kdy to bude trošku jasnější, co všechno, kdy jak se bude hrát, kdo tam bude hrát. A můžeme se o tom pobavit třeba zase za rok. No, za rok. Prostě na začátku sezóny, to znamená za 4 týdny. Za 4 týdny, přesně tak. No to vlastně ještě ne, protože to nebudou přestupy, že jo, jasný. Ta Česká liga začíná tak blbě, že vlastně je to v polovině přestupáků ještě, nebo víc jak půlka přestupáků ještě před váma. Je to konkrétně, kdy 19. července už se má začít hrát první liga, zároveň druhá. To je šílený. Takže nebudeme dlouho bez fotbalu, ještě před náma mistrovství světa klubů, takže se máme na co těšit, léto bude zajímavý. Ale pro dnešek už je to všechno, my se s váma loučíme, mějte se a příjemný zbytek dne. Mějte se krásně.